Hromada z nás má pocit, že jsme hvězdy. A ano, spousta Čechů je skvělých, ale někteří jsou otravnější, než když si skřípnete svého šampiona do poklopce. Speciálně to platí pro některé české turisty, kteří dělají větší ostudu než já, když zahlédnu v obchodě ochutnávku jídla zdarma. V první řadě mě překvapuje to, že lidé, kteří mají doma takový bordel, že se tam pravděpodobně zrodí nová forma života a vrcholem jejich gurmánství je chleba s margarínem a salám Gothaj, omdlévají, pokud v hotelu najdou jediné smítko prachu. A jestliže jim v restauraci servírují například kaviár a humra velikosti dospělé kočky, stejně nad tím ohrnují nos. Další situaci jsem nedávno zažil na vlastní kůži. Někteří čeští turisté mají dojem, že pokud někomu, kdo stojí těsně vedle nich, sdělují tak podstatnou informaci, jako je například to, že se Jarmila vyspala s Vláďou, přestože chodí s Pepou, musí to řvát tak nahlas, že to slyší nejenom celá pláž, ale všechny přilehlé hotely. Pak je tu samozřejmě třešinka na dortu v podobě slovníku, který zahrnuje minimálně 30 různých označení pro pohlavní orgány muže i ženy. Pokud daný turista za každým slovem nepronese alespoň jedno označení pro intimní oblast, necítí se jednoduše dostatečně cool. Netvrdím, že si musíme hrát na fajnovku nebo snoba, když jsme na dovolené například v Chorvatsku, ale také není nutné, aby si o nás ostatní národy mysleli, že máme stejně vysoké IQ, jako je naše velikost bod. Příklad za všechny. Nedávno jsem byl v Egyptě na dovolené a prošel kolem nás český turista, pivečko v ruce, podíval se na nás a krknul si tak nahlas, že mi to srazilo šiltovku z hlavy. A podobné situace Čechům nedělají úplně nejlepší vizitku.